Viděli jsme ukázku výcviku koní a taky ukázku zákroku proti skupině, která narušovala veřejný pořádek. Určitě se můžete podívat do stánku městské policie Ostrava, protože stánek této městské policie Ostrava je vám otevřený po celé oba dva dny naší víkendové show. Dámy a pánové, když se podíváte na runway mošnovského letiště, tak můžete na dráze 2.2 právě teď vidět start stroje Airbus A400M Atlas, což je evropský čtyřmotorový turbovrtulový transportní letoun. Vyvinutý byl společnosti Airbus Military jako náhrada za starší stroje. Takže se těšíme na tuto zajímavou ukázku. Nicméně, ve vzduchu nás za pár okamžiků čeká další zajímavá ukázka. Uvidíme stroj Eurofighter Typhoon z Rakouska. Obvykle bývalo pravidlem, že tento stroj z Rakouska přiletěl, udělal ukázku na nebi, nad Mošnovem a odletěl zpátky. Letos je to jinak. Ty stroje tady máme hned dva. Jeden je na statické ukázce, druhý se právě teď, pokud se nepletu, přibližuje k dráze. Ano, a můžete sledovat, jak rakouský Eurofighter Už jsme mohli vidět první letoun Airbus A330, který letěl nad našimi hlavami. Dámy a pánové, a už ho můžeme vidět, ten letoun Airbus A400M Atlas, který se vrací se zmiňovanými Gripeny z nácviku tankování za letu. Opět přivítává po pravé straně na dráhu 04 mošnovského letiště. Tady vidíme a musíme ocenit naprosto precizní práci pilotů, kteří letí ve stejné rychlosti, ačkoliv ovládání. Byl jsem zjišťovat ve středisku řízení letových ukázek, co se bude dít dál, jestli bude ještě jeden průlet, ale nikdo neví, co pilot tohoto stroje vymyslí, jestli se vrátí, anebo jestli už zase odletí zpátky. Ale zdá se, že se vrací. Thank you.
teď podle aktuálních informací, které jsem dostal, bude startovat stroj JAS 39C Gripen maďarských vzdušních sil, že je opětný stroj bude startovat dráhu 2-2. Dámy a pánové, pokud se pozorně podíváte na dráhu 2-2 Mošnovského letiště, to je ten konec dráhy po vaší levé straně, tak už můžeme vidět stroj F-16, který se připravuje ke vzletu. Takže pokud jste u té dráhy, tak si opět zacpěte uši, protože uslyšíme forsáž a za prácivého zvuku se stroj F-16 belgických vzdušních sil vznese k nebi na další naší odpolední dynamickou ukázku.
figure that wasn't looked. An extremely demanding formation. Flying straight lines without a reference point requires the utmost concentration. In the Hosenluft, five aircraft fly in a line in the front and Tiger Quattro in the back. Captain Claudius Meyer alias Mac. The name Hosenluft is originally the word for Swiss wrestling, a unique Helvetic freestyle wrestling. Now the change into formation Superbox. Our first soloist Tiger Sexy Major Martin Scher, also known as JD, opens up his display with a split. Our soloist, Tiger Sexy, accelerates to over 900 km per hour and heads straight for the main groove. The soloist aims straight at the center of the formation and shoots through the tunnel. To regain speed after landing configuration, the main formation performs an acceleration circle in the formation arrow. Final in the skies over Ostrava. It's an honor to fly for you. See you tomorrow. Bye bye, guys. Tak to si myslím, že si zaslouží velký potlesk. Absolutely amazing. Thank you very much. Nazvaného Atlas.
Dámy a pánové, Airbus A400M Atlas teď můžete vidět přímo nad našimi hlavami. Většinou se takto piloti máváním loučí, on se ale neloučí, protože ho ještě uvidíme v té společné ukázce s Gripeny. A pak ještě v samostatné ukázce. Tisková a informační důstojnice 25. protiletadlového raketového pluku kapitánka Jana Samcová, aby nám tuto ukázku okomentovala. Dámy a pánové, tak již za několik okamžiků budete moci nad svými hlavami sledovat ukázku simulovaného tankování za letu. V této ukázce se vám představí transportní letoun A400M Atlas z výzbroje německých vzdušných sil. A v ukázce se vám představí společně s českými letouny JAS-39 Gripen. Letoun A400M Atlas je vyvinutý společností Airbus ve spolupráci s ostatními aliančními státy. Je to taktický přepravní letoun turbovrtulový se 4 motory. A kromě toho, že funguje jako vzdušný tanker, tak může přistávat i na relativně krátkých a nespevněných plochách. Jinak německé vzdušné síly disponují 30 těmito stroji a postupně jimi chtějí nahradit dosluhující letouny Transall C-160. Takže tento německý transportní obr doprovodili české letouny JAS-39 Gripen. Tyto letouny má ve výzbroji 21. základna taktického letectva v Čáslavi. Určitě můžeme prozradit, je to všeobecně známá informace, že momentálně jsou letouny JAS-39 Gripen nasazeny v Pobaltí, kde střeží tamní vzdušný prostor. Stále můžete sledovat německý letoun A400M Atlas společně s českými letouny JAS-39 Gripen. Podobná činnost, ať už je to tankování za letu, samozřejmě vyžaduje úzkou spolupráci, koordinaci pilotů obou typů letounů. A je to činnost, kterou samozřejmě piloti pravidelně procvičují. No a samozřejmě tady vidíme, je to vlastně i svým způsobem ukázka alianční spolupráce. Německý tanker versus české stíhačky.